Já to dělám. Potom. Ahojte lidičky. Co si myslíš, že to mám zapnutýho už? Tady se koukni. Pomoc. Help me. Já jsem ve sklepě. Ne, jej to fakt vyjáši. Koukej, jakou mám sílu. Círa postel udělal. Ne, počkej, takže asi to zaplatí ještě víc. Že? Kámo, až Šimon to se koukne, protože Šimon kouká na můj account. No to řeknu, co tím dělá. Dobíš. Co ti tak byla udělal? A teďka přes hlavičku. To nebo přes... Bude blbej. A bude mrtvý. Ty taky. To uděláš, ne udělám. Ne, to až potom, ty debile. Moc pozdě. Ani nevím, jak to bylo. To tvoje chyba, nemáš dělat píčovinky. Tak jo, lidičky, já se zahraju Squid Game, co mě kamera před do toho nutí. Potom. Potom s náma zahraješ, jsme ty nám. Já musím vyzkoušet jednu hru, aby se s vámi naučil. Proč mě někdo chce dát hned do friendu? Proč? Já mu zrovna jsem Myslíš tady co? Jo. A hotovo? Jsi našel kamarády? Ne, já jsem ho dal pryč. Boba. Co ti udělal? Já budu jako takový ten youtubeři, ne? Který nepřijímají žádný ten friend requesty. Přijmej. Ne, já budu jiný, já budu ten stejný. Já nebudu černý. Já budu furt bílej. Jsi ty. Dobra. No právě. Jako to je dobře. Jo, aha, tak mi napsal pro mě na Instagramu. Já jsem tam dal jenom storíčko. A ty kdo? No. No tak kdo ze třídy? Hele lidičky, já se zahraju jednu hru, potom to pošlu na YouTubeko s mým kamarádem, že on neumí být ticho. A ty kdo? Koukejte, jak to prohraju. Já vám prohrávám vždycky, on Ne. k ničemu to děješ. Běž, drž hub. Běž, drž. Sakra, já jsem špatný parkourista. To je pravda. Řekneš ještě jednu věc, já tě potpa. A já už na to já jsem tak špatný, že ani nemůžu vyskočit ani tam. Ty vole. Jo. Ty vole. To trýtí. Říkám, ty půjdeš. Kurva, ne. Kurva, ne. Jo. První hra bude Green Light, Red Light. První hra bude, jak udělat Dominika. Ej yo, stop gooning, stop gooning, stupid nick. Dominik se zeptá. Stop gooning, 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 gooning, stop gooning, stop gooning, stop gooning. Jo, už se tam dostaneme, jak se slipnu, haha. Se vylípnu. Ty jsi kámo černej, ty jsi niny. Jo, niny. Jak se sklouznu. To je všechno. Kámo, kdo to je? Tvoje máma. Já mám dostal 2 free spiny. No, to dostaneš. Od nějakého typka, já jsem prostě s ním popovídal a on mě dal prostě free spiny. Jste mě psám? Ne, u té zdi tady někde. No tak, to dostaneš. To mě ten chtěl dát. A mohl si i po druhý. Ne, já jsem to zkusil, on řekl claim it. No jo, ale no to, kdybys to udělal minulé a potom i dneska, tak to máš 4 spiny. No, thank you very much. Zabíš. Nech toho. Bolí to? Jo. Jo. Tímhle to To bolí. tam, koukejte lidičky, netrefí mi to ani jednou, já budu perfekto. Určitě ho to trefí jednou. Buď ticho. Možná víckrát. Get out, get out, get out. Chceš u mém domě. Ty díky. Get.
Máme na to 2 minutky. Ne, ty jdeme vole, tam. ty máš na to 10 hodin. Kámo, budeš mi kazit moje video a budu kazit tvoje. Cože? Jeho to trefilo. Že mi budeš kazit co? Pojď, já ti pomůžu. Můžeš. No, no, ne. Tam nepomůžeš. Tu, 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 tu. Jo, mother. Kámo, zastačím pomoc. Zaber. On dostal... Vy jste monstra. Věděl. Jo, no tak teďka chci někoho. Já to říkám. Proč já nemám svůj schopnosti? Kdybys to spinul... No, jako nemám své schopnosti, jako za to medika, který jsem se vypnul. Máš? Nemám. Neměl jsem bandáž a nic. Nic to nedělal. Měl jsi tam drop. Neměl. Ty vole, dej mi to. Kam už to skončilo? Dej mi to! Ne. Já se chci pnout. Ne. Dej mi to. Ne. Máš to IQ plný? Ne. Jo, mám. Ukáž. Tak můžeš počkat, že to máš, ne? Dělej. Kámo, co si Dělej. myslíš, že to udělám tak jako a hotovo? Dělej. Ne, držu. No, Dělej. prostě každý se mnou chce být kamarád, ne? Nemáš ho IQ plýho. Mám. Teď ho máš. Tak jako fakt musím dělat pro tady to, abych... Hele. Roll. Patří něco dobrýho. Proč si, když hraju něco hru, kterou ty chceš hrát, Tak tam je. tak doufáš, aby mě padlo něco dobrýho. Dělej. Další. Ale hra, která tě nebaví, chceš, aby mi padlo něco špatně. Legendární. Phantom Step. Co je? Co je? Neseš mi kamarád. Co je? Bylo odchází. Neseš mi kamarád. Co jsem udělal hrozného? Pojď ke mně. Co je tak padlo tak dobrýho, že ty jsi na mě tak naštvaný?